Takže čus, jmenuji Hacker One a já vás vítám u toho dalšího videa z hry Call of Duty Advanced Warfare. V tomto videu bych si chtěl rozebrat tak nějak systém supply drop, armory a tak nějak tady toho všeho. Začneme supply dropem. Přesný návod, jak získat supply drop, není, ale tak nějak podle mých výpočtů a spočtů. Zhruba každých 5 kol po vaší smrti jde vás nějaký šupák zabije zezadu a myslí si, že je hrozně skill. Se vám na obrazovce objeví, že jste právě nalezli supply drop. Do supply dropu můžete získat modely zbraní. Každá zbraň má svých 10 unikátních modelů. Třeba například AK-12, máte obyčejnou AK-12. Když si otevřete supply drop a třeba tam bude AK-12S nebo AK-12 RIP. Přičemž každý model jednotlivé zbraně je zcela unikátní až už vzhledem nebo vlastnostmi, jako třeba větší damage, fire rate, já nevím, krása nebo oslnivost. Dále můžete získat double XP, větší šanci na naleznutí dalších supply dropů v následujících minutách, prostě se vám zvýší procenta šance na to, abyste našli další supply drop. Ano, můžete najít kosmetické úpravy na vašeho paňáčka, jako jsou například rukavice, boty, helma a tak dále. A jako poslední supply dropu můžete najít i care package. Říkáte si, jak můžu najít v supply dropu care package, když supply drop si otevírám v menu. Jde vlastně o to, že vy dostanete care package, která se vám aktivuje třeba po 4 minutách hraní v následující hře. Na závěr chci říct, že jenom věci, které dostanete ze supply dropu, tak vám vydrží na věky věku. Pochopitelně váš inventář není bezedný. Tuším, že tam je maximálně nějakých 72 slotů, ale i to je poměrně dost, abyste si tak nějak určili ty nejlepší věci ve vašem inventáři. Pokud naleznete nějakou jinou věc, která vám nepadne ze supply dropu, tak je jenom časově omezená, ať už na nějakých 20 minut, 15 minut nebo půl hodiny. Každopádně ne tak dlouho, aby vůbec mělo cenu si ty věci nasazovat. A pokud už se dostanete do bodu, kdy budete mít plný inventář, tak můžete jednotlivé věci prodávat. Kvalitu těchto věcí určíte tak, že jsou rozdělený barevně. Ano, opravdu jsou rozdělený barevně. Přičemž základní bílá barva je tak nějak o ničem a ani se jí tak nějak bohužel nemůžete zbavit. Prostě tam tak nějak je a vy čekáte, až se na ní tak nějak zapomene. Další barva je zelená. Zelená, no ne, že by byla úplně taky k ničemu, zelené věci jsou celkem fajn, ale ty věci, které jsou fajn, tak tam se spíš jedná jen o kosmetické úpravy, jakožto nějaký pěkný rukavice, helma, nebo nějaký triko, nebo něco takového. Prostě, co se týče zelených zbraní, tak tam nemá vůbec cenu se k tomu vyjadřovat, tam je to prostě naprostý tabu. Další barva je modrá. Modrá už je taková o dost lepší, když vám padne nějaký modrý item, tak prostě máte určitou záruku. Co se týče zbraně, tak máte takovou menší jistotu, že to je dobrý modul zbraně, nebo aspoň by vám mohl vyhovovat. A co se týče kosmetických úprav, tak si nemůžu stěžovat. Poslední barva je žlutá. Žluté věci jsou ty nejlepší věci, které tak nějak zhruba můžete najít. Pokud najdete žlutou zbraň, tak prostě máte 100% záruku, že se jedná o OP kombinaci té zbraně, třeba o 4 body větší fire rate, o 4 body větší damage, range a tak dále. Prostě žluté věci jsou opravdu hodně dobrý věci. A na závěr, když budete mít plno v inventáři, můžete udělat jednoduchou věc, a to prodat jednotlivé věci. Základní bílé věci bohužel prodat nemůžete, ty tam tak nějak jsou. Předměty zelené barvy můžete prodat za 500 XPček, což není úplně tak super, ale pokud vám třeba chybí 2000 do prestiže další, tak proč sakra ne. Modrý můžete prodat za 1000, už o dost lepší, ale zase si musíte hodně rozmyslet, co v tom inventáři chcete a co ne. No a žlutý, tam bych opravdu váhal, co prodat a co ne. Protože co se týče zbraní, tak 100% neprodávat žlutý zbraně, to prostě je unikát opravdu. Nebo málo kdy se povede, abyste našli žlutou zbraň. A co se týče oblečení, hej, toho oblečení je tam víc než dost. Nemyslím si, že nějaký žlutý boty vás úplně vytrhnou, že pak už to nebudete hrát. A za žlutou barvu dostanete 2000 X. Já si myslím, že z tohle videa je to tak nějak všechno. Pokud ještě máte nějaký otázky k tomuhle, anebo jsem něco neřekl, tak mi to určitě dejte vědět dolů do komentářů, anebo si mě právě zeptejte dolů do komentářů. To je tak všechno, to je zatím, se mějte krásně, užijete si zbytek dne a zatím čus.